Máš pocit, že svařování migem je jen pro profíky, co mají v garáži oltář z nerezu? Kdeže? S Pantermaxem Falco 3 to zvládne i tvůj soused v kroksech a s rohlíkem v ruce. Je to tak jednoduchý, že by s tím vykouzlil krásnou housenku i tvůj pes nebo tvoje babička. Fakt! Co dostaneš v krabici? No, v podstatě celou párty. Je tam vlastně všechno. Odnímatelný mig hořák 2,5 metru. Držíš, mačkáš, tavíš, kabely, elektroda i zemění, prostě komplet. 1 kilogram, samokryvný drát 0,9 mm. Můžeš svařovat i bez plynu, neplést s vařením, bez vína. 2 sady podávacích kladek pro trubičkáč i plný drát. Hadice plus stvorky, všechno připraveno, jen zapoj a tahej housenku za ocas. V čem je tenhle pták výjimečný? Má to krásný přehledný displej a synergii. To je takovej ten mozek, co nastaví všechno za tebe, i když ty sám netušíš, co zrovna děláš. A co ta MMA metoda? Hot start, vystřelí oblouk jako klokan na Red Bullu. Arc Force podrží oblouk, i když máš ruce neohrabaný jak lopaty. Chceš bejt za elegána? Zkus liftik. Žádný ohňostroje, žádný šoky, jen ladnej dotek Wolframu. Je to jako první rande, lehce se dotkneš a pak to zajiskří. Hele, zapomeň na ty levný hračky z marketu, kde je místo mědi alobal a výkon mají jen na papíře. Tady máš pod kapotou 32-bitový procesor a profi technologii, co ti zpříjemní víkend víc než odjezd tchýně. Pantermax MiG 210 Falco 3. Svářečka, co tě nabije? Nevyšťaví, zapni to a začni konečně tvořit svůj ocelový svět.